lásky chodí, celou mi z paměti zná, mě dávno k tobě vodí. V sobotu 8. června se v Maršově u Úpice konala největší společenská událost letošního roku. V tento den se slavily hned dvě významné události, a to setkání rodáků a oslavy již 140. výročí založení místního sboru dobrovolných hasičů. Je již tradicí, že tyto dvě události se v Maršově pořádají společně každých 5 let. Počasí vyšlo na jedničku a nic nebránilo tomu, aby den nabitý pestrým programem začal. Na úvod starostka obce přivítala všechny návštěvníky. Ve svém projevu shrnula, co se za posledních 5 let v obci událo a co je čeká. Následně předala slovo krakonožce dechové hudbě z Trutnova. Návštěvníci mohli obdivovat nové prostranství u požární nádrže, ale také fotodokumentaci ze života obce i místního hasičského sboru. Doprovodný program byl opravdu bohatý. Se svým tanečním vystoupením všechny pobavili mažoreti, mužští mažoreti, kteří ukázali, že věk je pro ně jenom číslo. Následoval slavnostní nástup hasičského sboru a předávání vyznamenání. Zábava ale neskončila, ta se teprve rozjela. Návštěvníci mohli shlédnout ukázky hasičské techniky jak z Maršova, ale i ostatních hasičských jednotek, které přijali pozvání. Své dovednosti ukázali i mladší hasiči ze sboru dobrovolných hasičů Libňatov. Dále vystoupila děvčata z trutnovského Rebels týmu se svým působivým tanečním programem. Ale rozhodně o největší potlesk dnes se zasloužil kameraman televize JS Úpice, který nechtěně při natáčení záchrany tonoucího sám vyzkoušel teplotu vody i s kamerou. Nebyl ale jediný. Díky pěknému počasí do vody skočili i ostatní návštěvníci, ti však dobrovolně. Nenudili se ani děti, pro ně byl připraven velký skákací hrad, mega bublifuky, ale i možnost dočasného tetování. Kdo měl chuť, mohl k prohlídce obce využít i povoz tažený koňmi. Během celého dne bylo zajištěno bohaté občerstvení. Maršov Úpice pořádá každých 5 let setkání rodáků a letos tomu také tak bylo. A bylo toto setkání něčím výjimečné? No tak výjimečné je určitě tím, že se koná jednou právě za 5 let a v podstatě je to hlavní akce tohoto roku, nejvýznamnější, kde se setkávají rodáci obce a přátelé obce, kteří tady dlouho nebyli roky, takže myslím si, že pro všechny je to moc pěkné, příjemné setkání. A některé setkání s rodákem pro vás bylo třeba příjemné? Určitě, já vlastně, jak jsem v mém první volební období, tak já jsem spoustu lidí, kteří sem přijeli a jsou rodáci, poznala poprvé, takže jsem měla možnost s nimi komunikovat a oni vlastně tady byli po delší době, viděli tady ty změny, takže opravdu to bylo moc příjemné. A čím se to stalo, že máte vlastně první období a že se vám podařilo získat tuto pozici? No, já vlastně ani nevím. Já jsem původně chtěla být jenom členem zastupitelstva a vůbec jsem jako netušila, že by to mohlo vygradovat až na pozici starostky. Takže netuším. Je to pěkná akce, na který pozveme všechny rodáci, kteří se v Maršově narodili, posíláme pozvánky, na někoho už máme adresy, na někoho telefon. Jsou zde rodáci, kteří už jezdí mnoho let a přijedou vždycky a vždycky je tady velice rádi vydáme. Nejlepší účast na rodácích byla v roce 2004, kdy tady se ještě zúčastnil pan Vík, který byl rodák z Maršova, dostal čestné občanství obce a na srazu rodáků tenkrát se zúčastnilo 141 usedlíků. Jak si užíváte dnešní setkání maršovských rodáků a co byste k tomu dodal? To je něco úžasného, co se tady v té vesnice udělalo. Klobouk dolů.
klobou dolů před maršovákama. Ale největší zážitek byl, když nás posadili jako na vůz, jako za koníčky, a na každém metru, co jsme jeli, je nějaký zážitek mládí. Co jsme tady prožili, jako my jsme neměli telefony, jako to mají dneska. Všecko jsme si museli udělat sami, ale o to víc jsme si to užívali. Já hlavně bych chtěl poděkovat tamhle paní starostce, že na nás, a jítce tamhle, že nás, na nás nezapomněli a že nás pozvali. Setkání rodáků v Maršově u Úpice mělo i jedno další výročí, a to 140 let hasičského sboru. Vy jste nastupoval kdy k hasičům? Víceméně já jsem u hasičů už 40 let, protože pamatuju první výročí, oslavu výročí 100 let, kdy jsme slavili v tomto areálu, a to už jsem byl členem sboru. To jsem to byl jako čerstvý adept, takže bohužel už také dlouho. Lze to srovnat jako letošní nebo současnou dobu s tou minulou? Tak, jelikož slavíme výročí vždycky kulatá, 140, teďka to bylo, a začali jsme slavit i po 5 letech, takže vždycky po 5 letech si to zopakujeme, ale samozřejmě mění se tady areál, mění se lidi, bohužel někteří nám odchází, jak věkově, tak jiní přibývají, a samozřejmě sbor se zdokonaluje, je novější technika, takže furt je něco nového. Je to víceméně taková společenská, řekněme, věc, že hasiči pomáhají i v té obci. Do jaké míry vy pomáháte? No, je to takový, my jsme jediná složka v obci jsme, takže samozřejmě ta pomoc pro obec je důležitá, a jsou to samozřejmě kulturní akce, které pořádáme, a veškerá pomoc v sekání trávy nějakých, to nezvládne obecní zaměstnanec, a nebo pomoc při jakýchkoliv mimořádných událostech, a nebo samozřejmě povošerot, uklízíme, to je spíš, co je potřeba. A jak jste spokojen s průběhem oslav 140 let hasičského sboru? Spokojení jsme určitě jako hasiči domácí velice, protože zaprvé se nám sešlo spousta techniky na ukázku, zajímavé ukázky zde proběhly, nebo budou probíhat. Samozřejmě ocenili jsme spoustu členů sboru za dobrou práci, a byli jsme oceněni i okresním starostou, taky jako sbor za dobrou práci, takže za mě jenom spokojenost, a myslím, že to je příjemný den. Nezbývá nic jiného, než se těšit na příští oslavu. No, bohužel zase budeme o 5 let starší, ale až vám bude 145 výročí, tak budeme rádi, že se zase sejdeme. A jak je na tom mladá generace v Maršově u hasičů? Tak mladá generace, si myslím, že je na tom docela dobře. Je nás tady mladých kluků, co se nás tak scházíme, řekněme 10, takže za mě určitě dobrý. A je to vždy pravidelné setkání? Tak snažíme se pravidelně vídat se aspoň jednou za měsíc. Samozřejmě, když jsou nějaký kulturní akce nebo něco jiného, tak se vídáme i častěji zkrát. A jak je to se soutěžemi a s nácvikem? Tak u nás v Maršově pořádáme Federal Memorial, který se každý rok koná v květnu. Scházíme se už 2 měsíce dopředu, aby jsme prověřili techniku a i lidi, aby jsme se dali dohromady. Letos jsme měli 2 týmy, myslím si, že bylo i krásné umístění, 4. a 5., takže za mě určitě super. Čeká vás teďka v budoucnu nějaká velká akce? Určitě ano, asi taková nejzásadnější akce, která se tady chystá v Maršově, tak je rekonstrukce hlavní komunikace. Je to komunikace, kterou každodenně používáme, dennodenně, takže na 2 roky nám to tady omezí ten běžný život. No tak určitě to bude velký zásah do života nejen našich občanů, ale i vlastně okolních obcí, kdy průjezd Maršovem bude zcela omezený, uzavřený, takže bude to opravdu velký zásah i pro ty okolní obce. A v tomhle případě bych určitě požádal občany o něco. O co? No, určitě o trpělivost. Prostě voláme potom už možná i několik desítek let. Takže prosím hlavně občany o trpělivost, aby to nějakým způsobem zvládli. Je to prostě pro nás, pro všechny, a myslím si, že to nějak vydržíme a zvládneme to společně. Ano, je to o trpělivosti a občanům to přinese určitě zase příznivější dopravní situaci. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.